Tak v čem spočívá spolupráce Českých drah a nadačního fondu Emil, nebo těchto her Emil Open? Tak protože České dráhy se dlouhodobě snaží odbourávat bariéry v cestování a umožňovat i cestujícím, kteří mají nějakým způsobem zkomplikovaný přístup do veřejné dopravy, tak vychází vstříc a logickým vyústěním je i to, že jsme se zapojili do téhle akce, do sportovní akce Emil Open, a součástí naší spolupráce bylo i poskytnutí asi 450 voucherů pro přepravu účastníků sem. Měl jste vy osobně čas navštívit něco v rámci Emil Open letos? Měl jsem, ale bylo to teda čistě náhodou, že na náměstí Svobody mě zaujal zápas ve florbale, takže tam jsem se zaujetím sledoval, jak jsou někteří účastníci her aktivní a s jakým zápalem hrají, takže ano. Dneska tady vlastně jste v areálu Kraví hory. Je něco, co byste vyřídil těm handicapovaným sportovcům? Něco, co vy osobně, nějaký obdiv, něco takového? No přesně tak, právě obdiv, protože to, jakým zápalem a s jakým zaujetím bojují s tím méně příznivým osudem a že se nenechávají odradit, to jako obdivuju neskonalé a klobouk dolů. Takže jsem rád, že můžeme i svým způsobem pomoct a trochu jim to ulehčit. A bude vaše spolupráce trvat i do dalších ročníků, pokud bude ta možnost? Pokud bude tak možnost, tak určitě. A samozřejmě naše cíle nesměřují jenom k nějakým cíleným akcím, ale i pro běžné cestující, kteří nějakým postižením trpí, a tu dopravu jim zpříjemňovat.